Co jsi mu udělala? Na co to zase čumíš? Vypadni! Motherboard. Nějak levně. Ty tohle? Jsme brali v prvním ročníku? Je to děvka. Přesně tak. Pane Bože, ale za to s tebe jak schoupatý deky. Jak to jako polepší prdel? Znáte ho? Opravdu miluju, tak to máš teda blbý ratlíku. Jsem ožrálej, teda nemocnej. Vypadáte jako mrtvola. Polakáblu. Co necháte? To bude asi nějaký žert. Co tady do prdele děláš? Lepím board. Vy jste byl na internetu? Dovol. Nechtěla bys zajít do kina? To jsi uhod nechtěla. Já mám důležitější věci na práci, než se někde pofakovat v kině. Aha. Ona za to nestojí. Stojí, uvidíš. Nakonec přiveze sama. To jsi zase ty. No, já. Jseš idiot, jsi prostě úplnej idiot. Lipe. Padej! Smíř se s tím, že Lucie je pro tebe dočasně nedostupná. Oskare, je tady Lucie. Ostatně jako všechny ženci. Já znám lepší věci, než je tenhle film. To jsi ty, ten Bulko? Jestli jí zbouchneš, tak tě zabiju. Jo, hned jsem tam. Pozvala jste si mě sem kvůli vašemu počítači. Nemáš pocit, že chodí běž? Ne, já už nebudu. Ty vole, ty tady dávej bakrát! O co jde? Já se strašně omlouvám.